Ahoj lidi, vítám vás u nového videa. Toto bude série mobilní, a to budou let's play Minecraft Pocket Edition. Minecraft Pocket Edition. Tak, vytvoříme nový svět. Survival. Pojďme ho třeba YouTube. YouTube Create World. Se moc těším. Tak se vybojovinguj. Promiňte, možná se to bude trochu sekat, protože natáčím, taky mám spuštěný dvě aplikace. Tento díl by byl jenom, budu natáčet jako normální Minecraft žádné módy. Tento díl by byl jenom tak na uveřejněnou. Tak jdem hned. Tady nebudu přežívat ani první noc, jenom si natěžit trochu. Třeba vyrobím nástroj, vyrobím si crafting. Ale to bude asi konec. Můžu plánovat nic předem, že? To se seká, to je strašný. Vytvořím si oky, tak si vytvořím tato. Vytvořím si pár styků. Pak bych si vytvořil meč. Vytvořil bych si toto. Pak bych si vytvořil nějaký toto. Pak bych si vytvořil ještě toto. Matičku. A to by bylo asi pro dnešní díl všechno. Ahoj, je tady mama. Já se s vámi budu loučit. Pomalu se budeme loučit, lidi. Jinak tato série bude vycházet každý den. A já bych se s váma teda dnešek rozloučil. Takže čus.